Čau lidi, já jsem Pavel a vítám vás u dalšího videjka z Pokémon GO. A jelikož máme halloweenský event v plném proudu, tak se podíváme, co jsem stihnul udělat a co se ještě stihnout udělat dá. Takže jdeme na to. Asi jako většina z vás jsem chytil opravdu nejvíc Ghastlyů, Meowů, Cuboneů, Drowsy a prostě všech těch jejich evolucí. Například Gengara jsem chytil, myslím, že 5x, ale už jsem jich opravdu hodně transfernul, protože prostě nechci, aby mi zabírali místo tyhle ty Ghastlyové. Každopádně, jak vidíte, mám tady opravdu i hodně Charmandrů. A Charmandrů jsem nachytal hodně proto, protože jsem se prostě hodně pohyboval na grébovce, kde jsem si chtěl prostě nachytat co nejvíc Charmandrů, abych měl co nejvíc candy. A teďka mám od Charmandra přesně 281 candy, což si myslím, že je opravdu super. To znamená, že mám vlastně na dva Charizardy, takže doufám, že aspoň ten jeden nám vyjde s nějakým dobrým útokem. Uvidíme, jak to vyjde. Jako buddy Pokémona jsem nejvíc měl Bulbasaura. Pod něj mám teďka 136 candy, takže konečně mám aspoň na nějakýho Venusaura. Takže doufám, že taky dostane nějaký dobrý moveset. Mám tady dva, který bych mohl nějakým způsobem evolvovat. No, každopádně tyhle ty evoluce velký začnu dělat, až budu mít ještě candy od Kabuta a od Omanyta, protože od těchto dvou posledních potřebuji nasbírat co nejvíc candy, abych prostě měl na jejich evoluci. Tak, máme tady každopádně Pokestop, stará pumpa, si ho protočíme, parádička, a měli jsme tady někde Cubonea, tak si pro něj zkusím ještě dojít a uvidíme, jestli ho chytnem. Teďka vidíte, že mám jako buddy Pokémona tady Kabuta, se kterým jsem teďka nachodil 11,2 km a mám od něj, myslím, 21 candy, takže s ním musím opravdu ještě docela dost nachodit. Každopádně máme tady Marowaka, takže si ho jdeme chytit. A má CPčko 106, takže to není žádný velký CPčko. Zkusíme na něj jenom obyčejný pokeball a uvidíme. Jaj. Tak, teďka útočí a teď to na něj hodíme. Nice, aspoň ten nice. 10 expů navíc se vždycky hodí, takže super. A zase vyskočil. Ty jsi šmejt, já už na tebe nebudu házet raspberry. Já už na tebe hodím takhle jenom pokeball a budu doufat, že tě prostě chytím. Protože takovýhle CPčko ani prostě Marowak mi nestojí za to házet na ně nějaký dražší bóly, protože Marowak je teďka přece jenom všude. Takže tak. Takže Marowaka máme chytnutýho, super. Ty nejhorší útoky. Podíváme se aspoň, jaký má IV, ale je to docela zbytečný u tohle toho Pokémona, takže já ho rovnou transfernu. Jak vidíte, mám od něj 268 candy. Takže tak. Ještě tady je jedna zajímavost ohledně tady toho eventu, který jste si asi všimli. A to je to, že se tady opravdu mnohem víc spawnuje Marowak, Cubone, Persian a Meow. A tohle to nebylo oficiálně Nianticem zveřejněný, nijak to vlastně nekomentovali. A taková teorie je, tady tu informaci mám teda z kanálu Trainer Tips, že vlastně tyhle ty Pokémoni nahradili Pokémony jako je Weedle, Caterpie a Pidgey, protože tyhle ty Pokémony potřebují opravdu hodně málo candy na evoluci, takže vy byste si vlastně chytili jenom dva Pokémony a už byste mohli udělat evoluci a potom byste si mohli nahrabat strašně moc prostě experience, takže tohle to je taková teorie, proč se vlastně spawnují ještě navíc tyhle ty Pokémony, které nebyly ohlášeny. Takže dává to docela smysl, si myslím. No a teďko už máme namířeno, určitě víte kam. Samozřejmě do Grébovky, do Havlíčkových sadů, protože si ještě půjdu nachytat nějaký Charmandry, ať od nich mám co nejvíc candy, takže uvidíme, kolik se nám jich podaří chytit. No, to by to nebyl Halloween, aby se nám tady jako první nespawnul Ghastly, takže se ho tady zkusíme chytit. A jaký má CPčko? 324. OK, tak zkusíme to nejdřív jenom z raspberry a s pokeballem a uvidíme, jak se nám to povede. Opa. Ještě jsem tam trošku chtěl zlobit, ale už to nestih. Už ho tam pokeball štrejchnul, zavadil o něj. Takže uvidíme. Yes, máme Ghastlyho na první pokeball, takže super. Já už z toho Ghastlyho nejsem ani vůbec překvapený, protože za tenhle ten Halloween event jsem mi chtěl fakt třeba tak možná i stovku. Nechci kecet, ale opravdu strašně moc. Vidíte ty candy sami. Tady musím tohleto videjko na chvilku zastavit, protože se mi opět nahrálo pár sekvencí se špatným zvukem, takže se vám za to chci omluvit a doufám, že to pochopíte. Vždycky vás upozorním tady tím logem. OK, právě se nám tady zobrazil jeden
Charmander v Nearby, takže doufám, že jdu správným směrem, teď jsem tady sešel tenhle ten kopeček, takže uvidíme, jestli na něj narazíme. Každopádně máme tady Pokestop, brána Havlíčkovi se dostaneme, Great Ball, Review, Revive a Pokeball, super. No a teďka budeme muset koukat, takže už nám zmizel, takže budeme zpátky zase nějakým směrem. Ať se nám tam zase objeví. Máme tady Cubona, ale toho si chytneme jenom takhle pomocí pinu, takže uvidíme. Raz, dva a utek. Šulín. A konečně ho tady máme, Charmandra. Konečně jsme ho objevili. Já jsem vyběh úplně hroznej kopec, protože jsem strašně spěchal, aby mi nezdrhnul. Takže mu dáme raspberry, vezmeme si Great Ball a jdeme na to. Uvidíme, jestli se nám ho podaří chytit. Každopádně se omlouvám, já jsem to teďka nehodil AR mod. Ježiš, já se musím trošku zastavit. Takže teď ho tam hodím. Yes. Takže dali jsme, myslím, nice. Já už teďka nevím, ani abych nekecal. Každopádně chytili jsme Charmandra, takže paráda. A doufám, že se nám podaří chytit ještě nějakýho dalšího. Uvidíme. Každopádně máme tady ještě hnedka Magikarpa, takže si ho jdeme chytit. Magikarp 112 CP. OK, takže jdeme na to. Nice. Ten by tam mohl zůstat. Vlastně vůbec nevím, kolik máme od Magikarpa candy, takže to by mě docela zajímalo. Takže teďka se můžeme podívat rovnou. Máme zlatou medaili už, jasný, závodní pokémony. 348 candy. No, to už není moc, za chvilku budeme mít Gyaradose. Parádička, takže já myslím, že můžeme jít dál. A teďka se nám tady objevil v Sightings Execute, takže doufám, že máme k němu namířeno a že ho najdeme. Měl by se nám spawnout takhle tady, tak uvidíme. Snad jo. Takže tady protočíme Koperníkovu sochu. Je tam ještě vůbec vlastně? Jo, je tam. Takže parádička, Execute už se nám tady spawnul, takže si ho můžeme chytit. A uvidíme, jaký bude CPčko. Včera to bylo tady asi 700 něco a dneska 197 CP. OK, tak si dáme AR mod. Teď nám tady sedí na chodníku. Tak jo. A dáme mu raspberry a myslím, že pokeball bude stačit, protože to není žádný special CP. Už další trenéři si běží pro Execute. A máme ho, super. Taky se běžíte, jo, pro Execute. Jo, počkej. Jsou tady! Pokestop grébovka pro lajzačka. A máme plný back. Každopádně máme tady i Huntra, takže si jdeme chytit Huntra. Yeah, buddy. A má CPčko 165. OK, takže to není žádný speciální velký CPčko. Raspberry pokeball, myslím, že to jistí. Akorát on přesně na nás zautočí. To je nevychovanec Hunter. Hraje si s náma. OK, takže great. A uvidíme, jestli se nám ho podaří chytit. Jo. A Hunter nám utek. Ježiš, Hunter. Teda utek z pokeballu, neutek nám ještě celkově naštěstí. Takže mu dáme ještě jednou raspberry a uvidíme, jestli se nám to podaří. Jestli se nám ho podaří chytit. Opět great, parádička, aspoň že tak. Se mi to trošku daří tam házet. Po druhý a po třetí. Parádička, takže máme Huntra. Každopádně v Sightings nemáme teďka Charmandra, takže tady bude ještě teďka chvilku procházet a uvidíme, jestli ho najdeme. Yep, buddy. A tohle to jsou přesně ty chvilky, kvůli kterým chodím strašně moc rád do grébovky. Podívejte se, jak krásně to tady vypadá. Jop, je to tady opravdu krásný. Takže i když tady nejsou tyhle ty Charmandři, tak se můžete aspoň kochat krásnou přírodou. Yeah. Tak a ještě jsem úplně zapomněl na to, že tady mám vlastně 2-kilometrový jedno vejce, takže se ho určitě dáme hnedka do inkubátoru našeho nekonečního. A je to vlastně poslední vejce, který potřebuji vyinkubovat, abych tady měl poslední místo na 10-kilometrový vejce, abych jich měl konečně 9 a mohl bych začít inkubovat.
Každopádně chci určitě využít teda ten event, takže pokud nedostanu to 9. 10-kilometrový vejce, tak určitě udělám aspoň těle těch 8 vajec, protože nechci přijít od Double Candy například na Laprase, Snorlaxe nebo na jakýhokoliv prostě Pokémona z 10-kilometrovýho vajíčka. Takže tak, OK, no a my jdeme dál a uvidíme, snad se nám podaří chytit Charmandra. Tak a spolili se nám tady rovnou 2 Charmandry, takže to je parádička. Takže jdeme si chytit toho prvního. Oh yes, CP422. Takže si vezmeme Great Ball a Raspberry. Takže mu dáme Raspberry a jdeme na to. Útočí na nás, tomu se vyhnem. Ježišmarja, znova na nás útočí. Tenhle ten Charmander je naštvaný. Tak, uvidíme, jestli ho teďka už chytneme na druhý pokus. Ne, furt nám bude vyskakovat. A zdrhnul. To je šmejt. Tak a máme tady dneska už asi posledního Charmandra, takže uvidíme, jaký bude mít CPčko. CP 139. A posadíme ho takhle na pařez. Každopádně já mu dám Raspberry a hodím mu Great Ball, nebudu na něj šetřit, protože jich máme hodně. A nechci, aby mi tenhle ten Charmander zdržel. Zmizel. Ježišmarja. Každopádně je tady nějaký problém, mám tady Ečko, jak vidíte, v grébovce. Ach jo, doufám, že mi se tady nestane nějaký error. Uvidíme. Tak, konečně si ten Charmander vzal do tu Raspberry, takže jdeme na něj hodit Great Ball a uvidíme, jak se to podaří. Bam! Nice! Snad tam zůstane. Já už nechci, aby mi tam jeden zdrhnul, nebo aby... Ježíš, mankote, zůstaň. Parádička, takže máme Charmandra a jdeme dál. A jelikož tady máme Jim, který ovládá teďka ještě Team Instinct a někdo už tady bojuje na něm, tak se na něj podíváme a zkusíme ho taky ještě vybojovat. Je tady Cliffeeble a Victreeble, takže jdeme na to, nebudu si ani vybírat žádný Pokémony, rovnou na to zaútočíme. Tak, prvního tady máme Cliffeeble, takže dvakrát se takhle vyhnem rychlým útoku a myslím si, že to moc mu nedáváme, ale... Tak jo, tak se zkusíme ještě vyhnout, teď mu dáme pořádnej... Co to on má? Earthquake? Myslím, že jo, Earthquake. Tak, Victreeble je dole, vyhráli jsme, 2000 jsme už dali dolů. Jo, ale ještě tam je 120 bodů, sakra. A já už jsem moc daleko, sakra. Ježiš, já tady chodím a ono mě to nějak dalo moc daleko od gymu. No, tak to jsem zvědavý, jestli mě to tam ještě k němu vrátí. Tak, teďkon jsme sundali gymu 3000 bodů, ale jak vidíte, je tady někdo, kdo to furt XP, takže budeme to muset ještě zničit. OK, takže jsme sundali zase dalších 3000 bodů v gymu, já to zkusím ještě párkrát na to zaútočit, ale někdo to tady pořád XP, takže nemá moc smysl to tady už dobíjet, protože rychleji se XP furt, než se dobují, pokud je tam víc lidí. Tak, teď jsme sundali 2500, každopádně jak vidíte, pořád ty body rostou, takže já už na tenhle ten gym kašlu a je to první gym, který opouštím tady tím způsobem, že někdo to tam XP rychlejc, než já to tam dobím. Každopádně aspoň jsme dostali pár XPček za to bojování. Každopádně první gym, který nechávám. Team Instinct má opravdu dobrý trenéry, já říkám, že ne. A máme tady posledního Charmandra CP 109, takže uvidíme, jestli se nám ho podaří chytit. Já se na něj vezmu Great Ball, protože nechci, aby mi zdrhnul. Tak a jdeme na to. 109 CP.
great, takže jsme ho chytili. No a teď uvidíme. Po prvý, po druhý a po třetí. Parádička, takže máme posledního Charmandra za dnešek chycenýho. Tak a máme tady konečně naše 2-kilometrový vajíčko, takže uvidíme, co z něho dostaneme. A je to Ratata. OK, takže máme aspoň dvojnásobný candy od Ratati. Dvojnásobný 15, je docela trošku zvláštní, OK. Každopádně doufám, že teďka už dostaneme nějaký 10-kilometrový vajíčko. No a tohle to už je pro dnešní videjko všechno, takže já vám moc krát děkuju za shlédnutí tohoto videa a budu se na vás těšit zase u dalšího videa, takže se mějte hezky a čau čau. Takže právě jdeme ze stromovky, strávili jsme tady asi hodinku a půl, no a nachytali jsme tady pár digletů, já jsem teda chytil jenom jednoho, protože mi ten jeden utek, ale tady Prája chytil právě víc digletů. Čtyři máme. Tak a ještě se nám tady na rozloučenou spawnul Odyš 929 CP. Wow. Fakt, že jo? Takže máme tady Evolution Time a já tady mám dva Charmandry, jeden 86 IV, druhý 82 IV, takže my si vyvineme toho 86, logicky. No a jdeme ho teda evolvovat. Oh yeah. Takže teď nás vlastně asi úplně moc nemusí zajímat, jaký bude mít útoky a jaký bude mít IVčko nebo CPčka teda, to nás nezajímá, IVčko známe. A zrovna zautočil. Ježiš, Bellsprout, ten neotravuj. Tak, aspoň ten nice. 10 XPček se vždycky hodí. Po prvý, po druhý a po třetí.